jmenuji se Niškám a chtěl bych vás pozvat na mimořádnou akci. Mini workshop pro organizátory, pořadatele, kurzu, seminářů pro osobní růst. V tomto videu vám teď řeknu, o co zhruba půjde, kdo jsem já, proč byste mě vůbec měli poslouchat, věnovat svůj čas a pak vám řeknu, proč je to tak levné. Je to levné, protože 180 korun je tak asi 10x nebo 20x menší cena než tržní na českém trhu. Mám na to svůj důvod. A pak ještě dostanete nějaký bonus, o tom vám taky řeknu později. Začnu tím, co bude obsahem toho mini workshopu. Jednak se to bude skládat ze dvou částí. Dvouhodinová přednáška a 2 hodiny otázek a odpovědí. Přednáška bude v malém sále Maitre a otázky a odpovědi budou pak v restauraci v takové volnější atmosféře, kde můžete taky sdílet, případně dělat nějaký networking, seznámit se s vašima kolegama a navázat, dejme tomu, nějakou spolupráci. Co bude obsahem té přednášky? Několik věcí. První je tvorba webových stránek. Co všechno budete potřebovat, kolik to zhruba stojí, jak to udělat levnějc, případně zadarmo, jaké jsou takové základní chyby, co lidi dělají na začátku. Jinak celé to je věnované pro lidi, kteří nejsou technici. Není to technický workshop. Je to naopak pro lidi, kteří říkají, já nejsem technický typ a nerozumím tomu. Tak já vám zkusím prozradit nějaký takový ty tajemství, protože funguji jednak jako ajťák, dlouho už, a jednak taky jsem pořadatel kurzu v oblasti osobního růstu, takže znám to prostředí, ve kterém se pohybujete. Takže tvorba webových stránek, to je jedna věc. Druhá věc je, jak udělat to, aby vás lidi mohli najít ve vyhledávačích. To znamená nějaká optimalizace pro vyhledávače a marketing pro vyhledávače. To je zase placená služba, kterou poskytují vyhledávače, a já vám zhruba řeknu, jak to funguje, proč to používat a jestli se to vůbec vyplatí. Pak vám řeknu něco o registracích do různých katalogů, kterých je nespočet, mnoho nabídek, nebo většina nabídek, které vám dají, nejsou fair. Bohužel, prostě tady je dostatek na trhu lidí, kteří se chtějí uživit tím, že od vás vezmu peníze a nedají vám žádnou hodnotu naspátek. Takže vám řeknu, jaké jsou nabídky, jak rozpoznáte, co je pro vás výhodné, co je pro vás nevýhodné. Potom promluvíme o sledování návštěvnosti, o statistikách, odborně se tomu říká webová analytika, a o marketingu v sociálních sítích, na Facebooku a tak dále. Kdo jsem? Já jsem vystudoval vysokou školu v oblasti počítačů a pracuji přes 20 let v této oblasti. Kdysi jsem udělal rozhodnutí, že budu pracovat na internetu. S tvorbou webových stránek a věcma kolem toho jsem obeznámen už taky víc jak 10 let. Udělal jsem sám spoustu chyb, takže vím, která cesta není dobrá. Udělal jsem několik úspěšných projektů, na které jsem pyšný, jako poslední třeba Letáček.cz, to je katalog akcí v oblasti osobního růstu. Nebo jsem dělal Ošovy stránky, osho.tady.info. Pomáhal jsem Holandské univerzitě zpravovat jejich přihlášky na akce, vytvářet vlastně, vyvíjet webový formuláře pro přihlášení na akce. humaniversity.com. Momentálně taky dělám pro Maitreu externího programátora, kde jim pomáhám dělat nějaké změny v jejich systému. A mám několik dalších klientů, jako Shangri-La.cz, Caravanserai.cz, kurzy účetnictví. Všechno to je zaměřené vlastně na kurzy a semináře. Abych dokázal dávat hodnotné služby svým klientům, tak potřebuji se zaměřit na jednu oblast. To se stalo, takže myslím si, že vím o tom docela dost už. Stejně taky z pozice toho pořadatele, jak jsem říkal. Pořádám nějakou dobu kurzy,
Možná, že jste viděli, v Maitreji jsem dělal meditace, vedl, organizoval jsem AO meditace zde, organizoval jsem větší akce, jako delší na 21 dnů. A neustále komunikuju se svými klientami, kteří jsou pořadateli kurzu a seminářů. Teď momentálně tato nabídka toho mini workshopu platí pro organizátory zaměřené na kurzy pro osobní růst. Takže je to ještě víc vymezené a specializované právě pro vaši potřeby. Já si myslím, že to je může být pro vás velmi zajímavé. Proč je to tak levné? No, levné to je proto, že bych se s váma rád setkal. Protože nabízím služby, o kterých budu mluvit na tom mini workshopu, ale není to prostě celý seminář o mojich službách. Chci vám dát skutečnou hodnotu, abyste se dověděli mnoho potřebných, protože za mnou se obrácí lidi, znají mě jako odborníka na internet, takže se mě ptají, a jak udělat stránky, nebo a jak dát reklamu, a nebo jak přivést lidi. Z mého pohledu, o co nám všem jde jako organizátorům, je především je naplnit ty kurzy. Aby tam přišli ti účastníci na ty kurzy. A jedním z prostředků, jak to udělat, je internetový marketing. Řeknu vám, co o tom vím, úplně všechno, co budu moci v této době vám říct, tak vám řeknu, odpovím vám na otázky, které vzniknou. A pak se zmíním o svých službách a produktech, které znovu jsou proto, aby vám pomohly naplnit ty kurzy, udržet spojení s účastníkama, které už jednou byly na vašich seminářích, ulehčit si administrativu a tak dále. Bonus. Bonus je takový, že když zaplatíte 180 korun vstupné, přijdete tam, tak dostanete ode mě 300 korun kredit na placenou reklamu na letaček.cz. Každá vstupenka 180 korun zaručuje to, že budete mít 300 korun, které pak můžete utratit na letáček.cz pro svoji větší reklamu. Takže se na vás těším. Přeji plné kurzy, akce a pěkný den.